Opakování učiva, strana 5, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vybarvěte E3, O3, I3 a poté vybarvěte souměrně podle osy. Tak nejdříve si vemu červenou pastelku a co budu vybarvovat? políčko E3. Kde ho budu hledat? Budu ho hledat v řádku E a ve sloupečku 3. Takže řádek E1, 2, 3 tady. Nyní se vemu modrou pastelku a hledám O3. Kde to budu hledat? Řádek O, sloupeček 3. Řádek O, sloupeček 1, 2, 3 a nakonec najdu i y3, kde to budeme hledat, budeme to hledat v řádku y, tak tvrdé i, tomu říkáme y, sloupeček 3, 1, 2, 3, výborně, máme. No a nyní máme vybarvovat souměrně podle osy, to znamená, jak daleko je to, nalevo od osy, tak to musí být i napravo. Takže tady jsou v tomto řádku tři volná políčka, takže 7, 8, 9 bude také volné a až tady E10. Vemu modrou, O3 přetisknu, obtisknu až na O10 a I3 obtisknu, tři volná, tři volná, na y10. Tak, mám. Podívám se na řešení. Tady je to jednou barvou, ale je to stejné. Zvládnul jsem to. Tak, teď jste na řadě vy.